Příbram se může pochlubit po několika letech novou knižní publikací. Výjimečné dílo plné fotografií pod názvem Příbram v proměnách času vytvořil příbramský pedagog a spisovatel Josef Frisch. Představení knihy proběhne v obchodním centru Skalka v úterý 17. května v 16 hodin a všichni jste na představení knihy srdečně zváni. Hostem této významné události bude i starosta města Příbramy Jindřich Vařeka. Kniha má 216 stran a obsahuje 750 historických i současných fotografií. Května roku 2016 se v Kramolíně u Nepomuku jelo mistrovství světa v sidecar crossu. Na mistrovství světa nechyběli ani příbramští bratři Čermákové s číslem 17. Tome, je pár minut po skončení závodu, jak to všechno dopadlo? Tak dopadlo to dobře, povedlo se nám tak nějak odstartovat v té první desíce, takže jsme tam mohli s nima závodit a i když nás tam potom předjel v půlce závodu Brown z Anglie, ale my jsme se ho drželi vlastně do konce závodu, takže už se potom nic nezměnilo a myslím si, že to je úspěch, no, na takhle rychlý trati. Co to bylo vůbec za závody, Ondro? Tak vlastně domácí mistrovství světa v 11-dílném seriálu, teď to byla vlastně letos první trať na tvrdu. My jsme byli rádi, že právě tato trať letos první na tvrdu je právě u nás doma a mohli jsme právě ukázat trošku, jak jsme na tom po zimě, jak jsme se připravovali. Zatím nám to vychází dobře, i přesto, že včera jsem si udělal trošku takový, obnovil jsem si zranění, kdy mi asi prostě mezižeberní sval nějak vynechal a prostě teď mě to docela bolí, ale zatím jsem v péči doktorů a fyzioterapeutů, takže to všechno klape a uvidíme, snad to bude i tak v té druhé jízdě. Tome, jaký to je, když první start se nepovede a musíte čekat na druhý start? Trošku nervy pracujou. Je to nervozita, hlavně vlastně my jsme už jeli kolo, takže jsme měli brýle a všechno špinavý, že jo, takže je to takový provozorní, takže musíme improvizovat, ale povedlo se. Dostali jsme se tam zase znova, ještě vlastně jsme tam byli lepší po startu, takže jsme spokojení. Ondro, vy jste teda skončili na 6. místě, z kolika posádek? Takže vlastně celkově do tohohle závodu bylo přihlášených 51 motorek, vlastně co startovalo včera do kvalifikací. Dneska se vlastně kvalifikovalo těch 30 posádek plus 2 náhradníci. Myslím si, že jako je to super, ten start nám vyšel skvěle. To, že jsme tam nezůstali na té pozici, jak jsme tam vyjeli, je to opravdu rychlost tady a udržet se v té konkurenci není vůbec jednoduchý. Uvidíme, když to bude takhle jako v té první jízdě i v druhé, tak budeme moc rádi. A co pro Čermáky znamená 6. místo v Kramolíně? Říkali jsme, že bychom chtěli bojovat v první pětce, ale jsme spokojení, protože je to náročný. My vlastně se teď ještě s tou motorkou sjíždíme, že jo, a tady je to hodně rychlý a ty kluci mají hodně najeto, takže já si myslím, že je dobrý, že se takhle tam s nima držíme a je vidět, že je to vyrovnaný hodně. Další závody, kde vás můžou příbramáci, potažmo Češi vidět? Tak vlastně mistrovství světa se jede u nás jediný závod právě tenhle ten, ale mistrovství republiky vlastně 21.5. startuje v Horšovském Týně a pak já si myslím, že takhle pro ty naše nejbližší fanoušky okolo Příbramska, tak si myslím, že stříbro bude úplně nejlepší. Já teď úplně přesně takhle z hlavy nevím, kdy to je, myslím, že někdy v červnu, ale tak určitě se přejdete podívat, zafandit a budeme rádi. Komunisté z Příbramy uspořádali jednu velice zajímavou vzpomínkovou akci. Co to bylo? Je to tradiční pochod k bunkrům tady na Třemošné, protože bunkry na Třemošné tady sehrály určitou roli v době druhé světové války, i když nebyly v provozu moc dlouho, cirka půl roku, ale podíleli se na nich lidé tady z okolí Třemošné, z Podlesí, z Oseče, z Obecnice, z Lhoty a podle mě se na tyto malé akce rádo zapomíná a my si to chceme připomínat, protože si myslíme, že je třeba připomínat i ty obyčejné lidi, kteří v druhé světové válce v podstatě za to, aby my jsme mohli žít v míru, věnovali to nejdůležitější, co měli, buď to svoje životy, anebo svoje zdraví. A proto každoročně vždycky 8. května tento pochod pořádáme a začínáme tradičně v Podlesí, kde dáváme kytičku k pomníku padlým v první a druhé světové válce a potom tady k pomníku na Třemošné, který je právě věnován těm
mrtvým z bunkru a na ty už dneska oficiální činitelé rádi zapomínají. My na ně zapomínat nechceme a proto každý rok vždycky pochod na Třemošnou. Tak jo, děkuju. Já také a přeju všem divákům, aby každá akce, kterou zažijí, byla jenom mírová a jenom vzpomínková, aby se nemuseli bát. Takže vážení přátelé, ještě tady sice nejsme všichni, ale já bych vás chtěl přivítat na posezení pod lesem při příležitosti pochodu spod lesí sem k bunkrům, kde byl proveden pětní akt a jsem rád, že jste se sešli tady. Jindro, ty jsi dneska zúčastnil taky pochodu, co tomu říkáš? Já děkuju za slovo. Já si myslím, že dneska nám vyšel krásně počasí, krásně den, prožili jsme krásně celý odpoledne, spojené s uctěním pětního aktu odboje v Brdech, tady na Třemošné. Myslím si, že to všechno se povedlo krásně. V sobotu 7. května 2016 se v Podlesí konal májový country bál. Více se dozvíte naší reportáži. A bylo to vlastně na inzerát. Podala jsem inzerát na Facebooku a děvčata se začaly hlásit. Takže tímhle tím jsme začali. Vlastně 2014 bylo nás původně vlastně 4, pak jsme se rozrostli na 5, pak přišly nějaké nemoce, tak se zase ubylo, zase přibylo a takhle jako vlastně teď je nás konečných vystupujících v tuto chvíli je nás 7. 2 máme ještě doma, ty jsou právě na nemocný teď. Takže ty by měli od září s náma začít tancovat, takže 9 v podstatě. Vidím, že výbor byl tvrdý, protože jsou tady samý krásné ženy, takže určitě to výběrové řízení muselo být hrozný. Takže se zeptám, jak vlastně často cvičíte, jak často se scházíte, abyste potom mohli podat takovýhle výkon? Tak scházíme se jednou za týden. Když máme vystoupení, sestavujeme vystoupení, tak je to třeba dvakrát, třikrát. Ale ten výběr, já vám řeknu, jaký byl. Jo. My jsme vlastně začali tancovat v září a v říjnu jsme měli vystupovat na prvním country bále. Takže v podstatě honem choreografii sestavit, honem to nacvičit. A kdo vydržel, tak přežil prostě. Takže tam přišlo víc samozřejmě žen. Takže jako ty s náma začínali nacvičovat, ale vzhledem k tomu, že prostě opravdu to potom jakoby nedávali jak fyzicky, tak si pamatovat tu choreografii, takže vlastně zůstalo takový to zdravý jádro. Co jste tady dnes předvedli? No tak vzhledem k tomu, že ten country bal pořádáme my, je to první country bal, my furt chodíme někam na nějaký akce vystupovat, tak jsme se rozhodli, že si uděláme sami pro sebe a že vlastně těm, co přijdou, ukážeme ten průřez toho, co vlastně zatím vystupujeme. Takže byly 4 vystoupení, první bylo klasický country, potom byly vlastně už na modernější, protože jak jsme sami ženy, tak vlastně my rádi sukně, takže potom už jsme jeli v sukních, no a poslední bylo takový půlnoční překvapení barový tanečnice. Takže si myslím, že hlavně pro pány, že se jim to líbí tohle. Já myslím, že diváci to uvidí, tak to zhodnotí sami. A poslední otázka, když se tady na nás někdo teď díval a nějaká žena by se chtěla k vám přidat, chtěla by s váma vystupovat nebo se naučit ty tance, kam se může obrátit a kde se s váma vůbec diváci můžou příště třeba setkat?
Tak hlavně máme teda veškerý kontakt na Facebooku, máme Facebook Zářící ženy, takže to se každý může najít, takže s náma přes ten Facebook se může spojit. Jinak ženy věk je neomezený, protože nejmladší člence je 14, nejstarší je kolem 60, takže opravdu každá žena, která má chuť tancovat, může tancovat, je to neomezený. A setkat se s námi můžou většinou všechno info je na tom Facebooku, jo? Protože my nevystupujeme kolem Příbramy jenom, jezdíme Praha, Jižní Čechy, takže těch vystoupení máme hodně, nevystupujeme jenom country, děláme další jakoby žánry, teď vlastně nacvičujeme Charleston, takže jako tam na tom Facebooku v podstatě se na nás dozví úplně všechno, všichni. A ještě se zeptám a prozradíme divákům, že dneska tady dvě z vás oslavili krásné narozeniny, 17 tuším, že jste říkali, tak jak to bylo? No samozřejmě, to jako jo. Dvě členky, jedna před třemi dny vlastně slavila a druhá členka teda přímo tady, no tak jsme to museli oslavit, jo, se všem všude. No a věk, no, krásných 17, no. Tak, u mikrofonu mám jednoho z majitelů pivovaru v Podlesí, kde se pořádají dneska country večer a zeptám se ho, jak se mu to líbí tady. Tak samozřejmě je to pěkný, country bal se tady pořádá poprvé, jsem příjemně překvapený, kolik lidí se sešlo a vypadá to, všichni se baví, takže to je podstatný, to je důležitý. Co se tady, plánuje se tady něco? V červnu budeme slavit vlastně třetí narozeniny pivovaru v Podlesí. Takže samozřejmě to bude pro nás poměrně zajímavý jubileum a určitě budeme rádi, když přijdou naši zákazníci a hosté oslavit narozeniny s námi. No, nedalo by mi to, že jsme v pivovaru, tak jak jde na odbyt pivo? Jaké máte ohlasy od konzumentů? Tak ohlasy evidentně asi pozitivní, protože piva máme permanentně málo a nestíháme vařit, takže já myslím, že pravděpodobně pivo chutná. No. V sobotu 7. května si v obci Sedlice na Rožmitálsku připomněli 120. výročí založení místního hasičského sboru. Ze starých zápisů, které jsou součástí výstavy, se dozvídáme, že v roce 1895 začalo pár nadšenců hovořit o založení hasičského sboru v Sedlici. 3. května 1896 pak byla usvolána ustavující valná hromada, zde byly schváleny sborové stanovy a ostatní náležitosti. Dnešní hasiči si na připomenutí tohoto výročí připravili pestý program. Viděli jsme tady zajímavou sestavu cvičení se sekirkama. Kdo to předvedl a odkud jste vůbec? Takže předvedli to hasiči dobrovolní ze Zdemyslic. Vlastně sbor dobrovolných hasičů ve Zdemyslicích je to nedaleko Blovic, jestli občaní ví nebo lidi ví, odkud to je. Jsme sbor, který má 90 členů. No a domluvili jsme se vlastně před lety, že zkusíme tuto cvičení podle propozic z roku 1928. Kdo teda přišel vůbec s tím nápadem, že to takhle se cvičíte a pak to budete třeba na oslavách výročí sboru předvádět? No, jak to tak bývá, tak to bylo z hecu, pochopitelně u pivečka a hecli se naši muži, nejdřív jich bylo jenom 9, kdy teda se domluvili, sehnali si z muzea propozice staré a podle toho začali nacvičovat a během pár let jsme se k ním přidali i ženy, takže dneska nás cvičí vlastně 10 mužů a 6 žen a jezdíme po okolních sborech a předvádíme tuto sestavu už zapomenutou.
Hasiči také nezapomněli odměnit své zasloužilé členy, kteří dostali od čestných uznání po medaile různých stupňů. Zástupci okresního sdružení hasičů také předali medaile za zásluhy samotnému sboru. Poté se konala druhá část programu, která proběhla na fotbalovém hřišti netradiční hasičskou soutěží. Více nám o oslavách řekl starosta sboru. Takže v podstatě jsme měli dechový orchestr mladých základní umělecké školy Rožmitál pod vedením kapelníka Pepicha Janoucha, protože před 20 lety, když jsme měli 100 let, tak tady hrál ještě Karel Šuchman s dětmi taky, bylo to velice pěkný, tak jsme to chtěli zase obnovit. No pak jsme tady měli mažoretky s Blatném, a dál nám přijeli kamarádi z SDH z Demyslice u Nezjistit, který mají nacvičený sekerkrové cvičení z roku 1928, kdy to bylo připravené jako na župní sjezd a dali se před několika lety dohromady, tak nám velice názorně toto cvičení předvedli. Samozřejmě bylo to pojaté jako koncert první tedy dechové hudby, no a dále jsme měli u pomníku padlých, kde jsme položili kytici na památku, jako se to dělá každý obci, kde jsou jako některý z těch světových válek a dalších uctění památky zesnulých hasičů. Pak jste se přesunuli sem na hřiště a tady probíhá co? Na hřišti probíhá tak požární útok, ale je to netradiční soutěž. Chtěli jsme, aby jsme se vrátili do starých let, v podstatě do 60. let minulého století, kdy se takhle cvičilo a je to takzvaný štafetový, nebo dá se nazvat, kdy se rozstavují hadice a může se to dělat, když jeden napojuje druhý a další. Takže jsme se chtěli vrátit k tomuhle, samozřejmě s jinou dneska požární technikou, výkonnými stroji a tak dále. No a i jinak k tomu jsou to dneska vlastně mladí, kdy je tady 8 družstev. Jsem velice rád, že nás nesklamali, že aspoň někdo přijel. Teď se ještě vraťme k tomu výročí toho sboru. Kolik v současné době má sbor dobrovolných hasičů Sedlici členů? Sbor dobrovolných hasičů má současně 50 členů, z toho má 12 žen. Taky byly doby, kdy jsme měli 68 členů, ale všechno jsou generační problémy a je tady v podstatě tak řeknu 15 lidí, kteří trochu pracují, jinak pracuje pouze výbor a dneska je problém něco dát dohromady. Ostatní se v podstatě jsou jako buď už starší členové, anebo jak se říká, někdo se veze. A poslední, viděli jsme, že jste tady ocenili některé členy dneska, takže tady probíhalo i předávání vyznamenání. Popište nám to trochu. No takže tady dlouhá léta se nepředávaly vyznamenání a já v podstatě, když jsem nastoupil do funkce starosty v roce 1996, takže jsem se toho trošku ujal, ale chyběly nám tam různé postupové články, kdy tedy jsme potřebovali těch 5 let, co tam je, nebo nějaký to. Takže dneska se v podstatě obměnili ty mladí lidi, kteří už mají dneska uznání okresního sdružení a já jsem dostal v podstatě uznání, čestné uznání ústředí a pan František Jeníček, který je nejstarší člen, který dělal 20 let velitele, tak dostal vyšší vyznamenání za vynikající práci. Tak jo, tak popřejme aspoň ještě 120 let vašemu sboru a ať se tady ty oslavy celé vydaří. K se mnou u mikrofonu je starostka obce Sedlice a zeptám se jí, co říká na to, že její sbor oslavil 120 let.
No, je to teda úctyhodná délka trvání činnosti. Musím říct teda, že mám radost, že to je tak daleko. Samozřejmě mám možnost sledovat posledních pár let, ale i tak jsem ráda, že u toho můžu být a že můžu pomáhat tím, že financujeme a pomáháme i na jiných úsecích. A jak to vrací hasiči obci? Tak samozřejmě brigádnickou činností, pořádají kulturní akce, pomáhají při úklidu obce a prostranství, takže hlavně ta brigádnická činnost, různými směry, kultura a tak dále. A poslední, co byste jim teda popřála k jejich výročí? Já bych jim rozhodně popřála, aby měli pořád rozvětvenou členskou základnu, aby měli aktivní členy, kteří budou ten sbor rozvíjet a kteří budou chtít pracovat. A do jejich úsilí bych jim popřála hodně sil, protože to je poslání, není to práce, je to poslání, tak aby jim ty síly vydržely, aby je to pořád bavilo. V sobotu 7. května 2016 v obci Háj vyvrcholil turnaj v pingpongu svými finálovými zápasy. Více se dozvíte v naší reportáži. V zápase o třetí místo se utkal Petr Stropnický proti Vladimíru Štědronskému. Zápas to byl pěkný, plný krásných kombinací, ve kterém zvítězil Petr Stropnický, a to suverénně 4-0. Ve finálovém zápase se utkal Ondřej Vitiš proti Janu Krupovi. Zde byl zápas dramatický. Nejdříve se ujal vedení Ondřej Vitiš, ale Jan Krupa pak vyrovnal a nakonec se štěstí více přiklonilo k němu a vyhrál těsně 4-3. S oběma finálovými hráči si to pak rozdal František Bém, bývalý vícemistr České republiky v pingpongu. Následovalo vyhlášení výsledků, předání poháru a společenský večer, který zpříjemnili svými písněmi skupina Bylo nás 6. Tak Kyrko, jako ředitel celého turnaje, jak hodnotíš ten turnaj? No tak letos měl opravdu dobrou úroveň. Řekl bych, že bylo hodně silnější než loni. Bylo pro mě překvapivý v finále, kdy za stavu 3-0 prohrávající otočil a nakonec zvítězil. A moc se mi líbila exhibice extraligového hráče bývalého teda, který přijel z Českých Budějovic na mé pozvání a velice si to vážím. Tak je vidět, že se to velice povedlo, i hráči to docela kvitovali a říkali, že se jim líbí ten turnaj. Co bylo nejtěžší asi na tom turnaji letos? No, nejtěžší byla celá organizace, přinutit je trošku dodržovat termíny a hlavně teďka ten večírek, ten gala večer, to logistické zabezpečení. Tam jsme si opravdu hrábili, celá moje rodina. Já mám mikrofon u vítěze turnaje a zeptám se, jak se procházelo turnajem, jak se ti hrálo? No, tak vlastně plánujeme už pořádat druhý ročník. Minulý ročník jsem vůbec nebyl, letos jsem se zúčastnil poprvé a líbilo se mi to, že to bylo jakoby, že se už zúčastnilo hodně lidí. A že tady byla hlavně výborná parta, se kterou už znám, tak jsme jakoby vycházeli přátelsky a doufám, že i bude třetí ročník. Tak, u mikrofonu mám Ondru, který skončil na druhém místě. Jak hodnotíš celý turnaj? Turnaj byl super, byla dobrá parta. Prohrál jsem ve finále, soupeř měl víc štěstí než já, a asi tak nějak je to, no. Tak Petře, ty jsi skončil na krásném třetím místě, jak hodnotíš celý turnaj? Šance byly teda, nebo možnosti byly, chtěl jsem být o stupínek výš. Jinak děkuji Jirkovi Neumannovi za tady ten turnaj, protože to bylo fakt super akce. Jo, znám to, že to není nic jednoduchého, organizace a tedy. Spokojenost, prostě super, super akce. Tak vy jako dlouholetý hráč pingpongu, jak hodnotíte, že se tady v obci zorganizoval takový krásný turnaj? Tak já to hodnotím velice pozitivně, protože jednak je to sport, ty lidi se trošku u toho protáhnou. No a dává se v té firmě, jako je to firemní pingpong, dává se tam parta dohromady, myslím, že ty lidi potom k sobě mají blíž a je to jenom fajn tohleto. Bye.
Pane řediteli, stejně jako v letech minulých i letos se bude konat na Slivici opět pietní akt a posléze i bitva. Kdy tedy se opět můžeme těšit? V letošním roce již po 17. se uskuteční program, který jsme pojmenovali Připomínka poslední bitvy druhé světové války na Slivici. Ta akce se koná v sobotu 14. května. Chtěl bych touto cestou všechny posluchače a diváky televize Fonka pozvat do areálu památníku vítězství na Slivici u Mlýna. Akce začíná vlastně již v 10 hodin dopoledne, kdy zde bude statická ukázka prezentace armády České republiky. Účast nám přislíbil náš tradiční partner a spolupracovník 13. dělostřelecký pluk Zinec. Dalším naším partnerem letitým je hasičský záchranný sbor, takže i středočeští hasiči zde budou mít techniku, včetně některých nejnovějších strojů, které se pak budou prezentovat i v dynamické ukázce. No a pochopitelně také policie. Policie České republiky bude mít jak statickou ukázku od těch 10 hodin, tak v odpoledním bloku i dynamickou ukázku. Návštěvníci se mohou těšit například na velice zajímavé nové moderní čtyřkolky, vybavené právě do hornatého terénu BRT, mají dokonce nástavec i na pohyb ve sněhu, budou tam i terénní vozidla, speciálně upravená transportér a další zajímavosti. No a nesmíme zapomenout samozřejmě na tu historickou válečnou techniku, která tam bude mít od těch 10 hodin tábory. Jinými slovy, návštěvníci si budou moci prohlédnout stroje, výzbroj v táboru nepřátelské německé armády a také spojenců, to znamená sovětské armády a americké. Novinkou oproti loňskému roku je, že návštěvníci se budou moci pokochat také pohledem a následně ji uvidí v činnosti legendární tank T-34 v rámci té sovětské armády a nebo například obrněný vůz BA-64. Ve 12 hodin jako tradičně pořádáme pietní akt. Mám informace, že letos dorazí i předseda Českého svazu bojovníků za svobodu, pan plukovník Vodička a řada dalších významných hostů. Jako tradičně opět od 13 hodin začneme tou připomínkou historické bitvy. Nebude to rekonstrukce bitvy, ale bude to připomínka. Nejprve se nám předvede německá armáda plejádou různých terénních vozidel, KDF, Volkswagen. Poté vyrazí spojenci, kteří se budou snažit je zastavit na demarkační čáře. Budeme moci vidět opět různá vozidla z provenience GMC, General Motors Company, budou tam nákladní vozidla Dodge v různých úpravách a samozřejmě plejáda Jeepů. A k tomu bude zaznívat rovněž palba. Vyvrcholením bude prezentace sovětské armády, klubu vojenské historie s touto technikou. Pojede, jak už jsem řekl, slibovaný tank T-34. Poté bude následovat dynamická ukázka Policie České republiky. Jsem moc rád, že Policie České republiky letos opět nám vyšla vstříc. No a konec konců i hasičský záchranný sbor, i hasiči se podíleli při bojích na Slivici v řadách domácího hnutí odporu. No a ti hasiči rovněž nabídnou dynamickou ukázku a na samý závěr jsme připravili po zkušenostech z Loňska další bombónek pro návštěvníky, zejména rodiče s dětmi. Ti si budou moci vyzkoušet jízdu v těch historických vozidlech, to znamená ta vozidla uspůsobená na přepravu osob budou přepravena zároveň k tomu, aby návštěvníci, rodiče s dětmi si mohli vyzkoušet, jaké to bylo před těmi 71 lety jezdit v těchto historických krasavcích. Takže všichni jsou srdečně zváni 14. května na akci Připomínka bitvy u Slivice. Firma Asokom Příbram, stanice technické kontroly v Obecnické ulici, poskytuje zákazníkům své služby v nových prostorách. S
stále nabízí odvoz zákazníka do zaměstnání během kontroly technického stavu jeho vozidla a měření emisí a poté doprava vozidla zpět majiteli. Vozy značky Volkswagen a Seat si může každý prohlédnout v nových prostorách autosalonu v Obecnické ulici, a to vždy od pondělí do čtvrtka od 8 do 18 a v pátek do 17 hodin. Otevřeno i v sobotu, a to od 8 do 12 hodin dopoledne. Bližší informace www.asocom.cz.